O, to bylo dobrý. Tak to vybíráš 100%. Soupeř. Ty jinak Davida Hoška, ty vole, který dneska předvěd fakt super, super výkon. Jak to vypadá s tebou do budoucna třeba? Jak to, že jsi vůbec jako přišel na zápas, ale? Ne. Přemluvil mě trenér David Vyvážil. Ten mě přemluval, jak jsem to vzal, no. A je to dobrý, baví tě to? Jo, je to dobrý. Super, hele, díky moc. Ty malý rukavice neberou tak fízu jako ty velký, že jo? Super, díky moc.